Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Okay. So today is a special Prabhupada Remembrance Day, is that right? Takže dnes je mimořádný den vzpomínek našeho Prabhupádu. So we're already doing that. To děláme pořád sice. So we continue on where we left off. Takže budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. We were talking about this first item of having clear goals. Budeme mluvit o tom prvním bodu, jak je potřeba mít jasné cíle. Very necessary if you want to be successful at doing anything. Což je nezbytné, když chcete být úspěšní v čemkoliv. If you don't know where you're going, it doesn't matter what qualification you have, how enthusiastic you are, you'll not attain anything. Jestli nevíte, kam jdete, tak ať máte jakékoliv kvalifikace, jak jste nadšení, tak ničeho nedosáhnete. So Prabhupada had a good clear vision supplied to him by his spiritual master. Takže Prabhupada měl dobrou jasnou vizi, kterou dal jeho duchovní učitel. And he never questioned that instruction that he got. Nikdy nezpochybňoval ten pokyn, který dostal. He was very fixed. Whatever his spiritual master told him to do, that's it. Byl naprosto upevněný v tom, že cokoliv měl duchovní učitel řekl, má dělat, tak tím to končí. A subset, if you like, of that having a clear goal is not compromising. Jako takovou podmnožinou se dá říct toho, že aby jsme měli jasný cíl, je taky nedělat kompromis. A nice little story Prabhupada told us illustrates that mentality of no compromise. Takovou mentalitu bez kompromisů ilustruje pěkný příběh, který Prabhupada říkal. Yeah, this must have been in 1965. Bylo v roce 65. Prabhupada just completed the first canto and got it published. Prabhupada dokončil první zpěv, nechal to vytisknout. And anyway, he was telling us this story. On říkal nám tohle příběh. At the time we were in New Mayapur in France. Jsme byli v Novém Mayapuru ve Francii. This was August the 2nd, 1976. Bylo 2. srpna 1976. And we were, myself and Harikash, we were chit-chatting with Prabhupada in his room. Já a Harikesh jsme si povídali s Prabhupádou v jeho pokoji. Harikash at that time was Prabhupada's secretary. Harikesh byl v té době Prabhupada. So we were discussing what an incredibly difficult task Prabhupada assumed. Takže jsme mluvili o tom, jak těžkého úkolu se Prabhupada ujal. To try and introduce a pure, transcendental culture right into the middle of, you know, Kali Yuga, Rakshasa, Malachya culture. Snažit se uvést čistou transcendentální kulturu do kultury Rakshasů, Mlečů a Javanů v Kaliuze. So Harikash observed that the 4 sinful acts that we avoid are all unnatural. Harikesh poznamenal, že všechny ty hříšné činnosti, kterým se vyhýbáme, jsou nepřirozené. And Prabhupada agreed. Prabhupada s tím souhlasil. Unnatural, yes. Ano, jsou nepřirozené. What for smoking? K čemu to je kouření? What for drinking? K čemu je pití? And then about our devotees, he said, how nicely they're sitting down on the ground and taking prasadam. A o našich oddaných říkal, jak je to pěkně sedí na zemi a přijímají prasadam. So why is there a need of a table and a chair and dishes and fork and knife and so on and so on? K čemu jsou potřeba stoly a židle a nádobí, vidličky, nože a tak dále. So why? K čemu? So Harikash laughed. He said, well, it's hard to cut the meat. A Harikesh se smál a říkal, no, maso se těžko krájí. You need a good surface. Když není jako na dobré povrchu. So Prabhupada also laughed. Prabhupada se taky smál. Told us this story.
nám tenhle příběh. So he said, our Bon Maharaj, once I was eating at his festival. Náš Bon Maharaj, já jsem jedl na jeho festival. So for those of you that don't know, of course, Bon Maharaj was the leader of the party that was sent to England in 1933. Pro ty, kdo nevíte, tak Bon Maharaj vedl skupinu, která byla v 1933 poslána do Anglie. So they were not successful. Ale ničeho tam nedosáhli. They were called back. Tak byli povoláni zpátky. Bhaktisiddhanta Saraswati let it be known that he was not happy with them. Bhaktisiddhanta Saraswati vyhlásil, že z nich nemá radost. But Bon Maharaj later on he kept up some connections in the West. Ale Bon Maharaj získal nějaké kontakty na západě. Some scholars, people like that. Nějaké učence, takové lidi. So this festival that Prabhupada says he was eating at must have been in 1965. Ten festival, ten Prabhupada říkal, že tam jedl, tak musel být v roce 65. So Bon Maharaj had made an arrangement. Bon Maharaj to všechno připravil. And Prabhupada went there. Prabhupada se tam vydal. So he said, so he's a bodhisattva. He's a bodhisattva. I'll explain it. So Sahib means, and that's S-A-H-I-B, Sahib. It means the way Indians used to refer to the British colonial masters. Sahib obvykle nazývali britské kolonizátory. And Bodha means big. Bodha je velký. So in other words, Prabhupada called him, he said, our Bon Maharaj is a bodhisattva, means he's a big Westerner. Takže Prabhupada říkal, Bon Maharaj je Bodha Sahib, neboli velký západák. In India, at least formerly, that was a way of criticizing sarcastically somebody. Což v Indii se dřív aspoň používalo jako takový sarkasmus pro kritiku někoho. Yeah, any Indian that adopted the Western, British ways, clothing, action. Ind, který přijmul západní styl oblékání a jednání. So the traditional Indians, they would say, oh, now he's become a bodhisattva. Tradiční Indové řekli, tak teď je z něj Bodha Sahib. Yeah, big Western. Velký západák. So Prabhupada called Bon Maharaj big Westerner. Prabhupada nazval Bon Maharaj velkým západák. So he is given a fork and a knife. On dává nože a vidličky. I did not know. Já jsem to nevěděl. I don't remember even which way I took the fork. Nevím, do které ruky jsem tu vidličku vzal. So Bon Maharaj began to criticize. Bon Maharaj začal kritizovat. Oh, you're going to a foreign country and you do not know which hand to take this fork and knife? Ty jdeš někam do ciziny a ani nevíš, jak uchopit nůž a vidličku. So I told him, Já jsem řekl, I'm not going to learn all these things. já se nechci učit tyhle ty věci. I'm going to teach them something else, to forget it. Já chci učit je něco jiného, na co mám zapomněl. You went to learn all these things. Aby na to zapomněl. Did you got that? All right, let's do it again. So I told him, I am not going to learn all these Já jsem things. nebyl nic takového věci učit. I'm going to teach them something else, to forget it. Já je naučím něco jiného, aby na tohle zapomněli. You went to learn all these things, Ty se tam měl tyhle věci učit. but I'm not going to learn anything. Ale já se tam nebudu učit nic. So Prabhupada having a shot at his brother. Prabhupada takhle prostě pokázal svého bratra. Bon Maharaj went there and became a Westerner. Maharaj tam jel a stal se být západák. And nobody became a devotee. Nikdo se nestal voleným. Prabhupada went there and got the Westerners to give up what they were doing and become devotees. Prabhupada tam jel a naučil západáky, aby přestali s tím, co dělali a stali se oddanými. Because he had a clear goal, he had a clear vision, and he was not going to compromise the instructions that he got from his spiritual master. Měl jasný cíl, jasné vize a nechtěl dělat kompromisy hodně pokynu svého duchovního učitele. So that determination reflected, of course, in all Prabhupada's activities. Tohleto odhodlání se odráželo ve všech Prabhupadových činnostech. One striking example is his creation of Back to Godhead magazine. Názorný příklad je, jak začal vydávat časopis Back to Godhead. He's in India, he has no prospects of going anywhere else. Je v Indii, nemá žádné vyhlídky, že
by odjel někam jinam. The spiritual master tells him to preach in the language which is not the first language of this country. Duchovní učitel dal pokyn, aby kázal v jazyce, který není hlavním jazykem v jeho zemi. And you could be forgiven for having doubts about the efficacy of that endeavor. No a dalo by se mu odpustit, kdyby měl nějaké pochyby, nakolik tohle bude účinné. How successful can you be? Jak v tom může být úspěšný. But Prabhupada, he got the order, that was his business to execute it. Prabhupada dostal ten pokyn a to na něm, aby to vykonal. So in 1944 he came out with 2 issues of Back to Godhead. V roce 1944 vydal 2 čísla časopisu Back to Godhead. The first issue was 44 pages. První číslo mělo 44 strany. We actually, in 1976, some of the devotees, Bhakti Srila Maharaj and Sadhuputra and others, went to the Library of Congress in Washington. My jsme někteří udaní v roce 76 Sadhuputra a ještě Maharaj, Bhakti Srila Maharaj šli do kongresové knihovny. And they actually found an original copy of the first Back to Godhead there. Tam našli původní výtisk tohohle starého časopisu. So it was 44 pages. Bylo to 44 strany. Prabhupada was shown a photostat of that copy from the Library of Congress. Ukázali Prabhupadovi fotokopii tady toho časopisu z té kongresové knihovny. And he said that he had printed it on first class paper. On říkal, že to vytiskl na prvotřídní papír. With the best press in Calcutta at that time. Tehdy v nejlepší kalkatské tiskárně. Which incidentally was called Saraswati Press. Který se náhodou nazýval zrovna tiskárna Saraswati. And the first issue came out on the appearance day of a spiritual master. První číslo vyšlo den příchodu jeho duchovního učitele. And he intended it was going to be a fortnightly publication. Záměr byl udělat z toho 14 denní. But in 1944 the war was going on, paper shortages, so many problems with that. V roce 1944 byla válka, takže byl nedostatek papíru a mnoho problémů. So he only got 2 copies out, 2 issues. Takže se mu podařilo vydat jenom 2 čísla. Then it doesn't appear that he was able to publish it anymore for about 6 years or so, 8 years. Potom snad 6 nebo 8 let dokonce nemohl vydat nic. 1952 he got 2 issues out. V roce 52 měl zase 2 čísla. And by this time he'd kind of more or less retired from family life. V té době už prakticky odešel z rodinného života. And he gave up his business, moved to Jansi. Zanechal svého biznesu a žil v Chanti. And he was full-time preaching. Jenom naplno kázal. So he revived his Back to Godhead. This was going to be his main tool for preaching. Zase obnovil vydávání časopisu zpátky k Bohu a to měl být jeho hlavní nástroj pro kázání. But only 2 issues came out in 1952. Ale v roce 52 vyšla 2 čísla. Then in 1956, Potom v roce 56, I think Prabhupada had just moved from Jansi to Mathura. což Prabhupada se právě myslím přestěhoval z Chanti do Matury. Somehow or another he managed to issue, to publish 12 issues. Se mu podařilo nějak vydat 12 čísel. So he was having a bit of a run. Yeah, he was having a bit of a run. It means he was picking up momentum, you know. Some things happened, 12 issues out. So he had big plans. Takže měl velké plány. And he sent a letter to his subscribers. Rozeslal dopis svým předplatitelům. And Prabhupada's plan was that Back to Godhead should become as big as Time magazine or Life magazine. Prabhupada plán byl, že ten časopis zpátky bude stejně velký jako časopis Time nebo Life. Yeah, but what is it? It was written by Prabhupada, it was edited by Prabhupada. He bought the paper, he supervised the printing and the layout, and he was the only one that was selling it. Přitom on sám to psal, on sám to vydával, scháněl papír, dohlížel na tisk a sám to prodával. But he had this ambition. On měl takové ambice.
So he sent a letter to his subscribers. He was trying to build up a support base. Takže se snažil vytvořit nějakou podpornou základnu a rozeslal dopis svým předplatitelům. So that letter says, back to Godhead is a guaranteed literature. Tam v dopise říkal časopis Zpátky k Bohu, to je zaručená, osvědčená literatura. To awaken your spiritual identity. Která jistě probudí vaši duchovní totožnost. It is essential and authorized. A je zásadně důležitá a autorizovaná. If you feel any doubt, please inquire from me. A jestli máte nějaké pochyby, pošlete mi prosím svoje otázky. And I shall clear it up. Já vám to vysvětlím. Please therefore be a regular subscriber to this valuable magazine, Prosím, staňte pravidelnými předplatiteli tohoto časopisu, which is being published fortnightly. který je vydávaný každých 14 dní. The nominal subscription for 1 year is 2 rupees 4 annas, A základní předplatné je 2 rupí na rok, including Indian postage. v čemž je zahrnuté i poštovné po Indii. And if you become a lifetime subscriber by paying 51 rupees in one go, A pokud chcete být předplatiteli celoživotními, tak stačí, když v jedné várce zaplatíte 52 rupí. you'll not only get the paper throughout your life without further payment, Nejen, že budete ty noviny dostávat bez dalšího placení celý život, but you will also help me to attempt for a wider circulation of the paper throughout the world. ale zároveň pomůžete v mojí snaze šířeji prostě rozesílat tyto noviny po celém světě. It is a mission of human welfare work. A je to poslání lidské prostě dobročinnosti. And I request you to extend your full cooperation. A já vás žádám o plnou spolupráci. Then again, another letter, same year, 1956, Ještě další dopis v roce 56. on this idea of a wider circulation throughout the world. Který o té širší cirkulaci po celém světě. So Prabhupada sends another letter out to his members. Se rozeslal svým členům další dopis. And he says, back to Godhead is devoted to this mission. On říká, Zpátky k Bohu je zasvěceno tomuto poslání. For all-round human welfare work. Pro dobročinnou práci pro celé lidstvo. With a wider outlook. S nejširším rozhledem. And for this there are many appreciations from the educated circle. Přicházejí mnoha ocenění z učených kruhů. It is now decided that copies of the above paper will be posted to the leading men of the world on the following scale. A je rozhodnuto, že čísla nebo kousky tady toho časopisu budou rozeslány předním osobnostem světa tady podle toho seznamu. Prabhupada gives a list, 52 different countries that he's going to send back to Godhead to. Pak uvádí Prabhupada seznamu 52 zemí, kam chce ten časopis posílat. He doesn't know anybody in any of those countries. A nikoho žádné z těch zemí nezná. But he's got a plan that if he gets the subscribers to provide the funds, he's going to send batches of Back to Godhead out to any leading citizen in all these different countries. Jeho plán je, aby mu ti předplatitelé pomohli vydat to dostatečné množství a rozesílat zásilky těch časopisů, které by měly přijít ke všem vůdčím osobnostem v těchto zemích. He lists these countries alphabetically. Tam v abecedním pořadí uvádí seznam těch zemí. Number 1, Afghanistan, 1,000 copies. Takže za prvé Afghánistán 1000 vydání, 1000 kusů. Number 2, America, 10,000 copies. Za druhé Amerika 10 000 kusů. Number 3, Argentina, 500 copies. Za třetí Argentina 500 kusů. I mean, most of these places are not even English speaking either. V většině těch míst ani nemluví anglicky. Belgium, 500. Belgie 500. Brazil, 500. Brazílie 500. Burma, 1,000. Burma 1000. Canada, 500. Kanada 500. Chile, 500. Chile 500. Egypt, 1,000. Egypt 1000. So in this way he goes through the whole alphabet. Takhle prochází celou abecedu. And then if you add them all up, it comes to about 75,000 copies per issue. A když se to posčítá, tak to je 75 000 kusů pro každé číslo.
And then at the end of it, after he's given his list, he ends with the United Kingdom, 10,000 copies. Na konci toho seznamu je Spojené království Velké Británie 10 000 kusů. He says, it is expected that all intelligent men will join the spiritual movement for a total reformation. Očekává se, že všichni inteligentní lidé se připojí k tomuto hnutí za celkovou nápravu. This propaganda work is part of the Sankirtan Yajna recommended for the people of this age. Tato propagandistická činnost je součástí Sankirtana Yajny, která je doporučená pro tento věk. The difficulty is that misguided people are more interested in sense gratification. Problém je ten, že smatení lidé se víc zajímají o smyslový požitek, than in self-realization, než o seberealizaci, which is the ultimate goal in life. která je konečným cílem života. We have therefore taken up the difficult job to perform, and it is our duty to do it. Proto jsme se ujali téhle těžké práce a je naší povinností to udělat. So we invite you to cooperate with the mission for collective welfare. Takže vás vybízíme ke spolupráci na této velké misi za všeobecné blaho. And help in the matter of the wider circulation of the spiritual propaganda made by Bhakti Gita. Pomocí rozšíření oběhu tady toho duchovní propagandy skrze časopis Zpátky k Bohu. So as Prabhupada said, it's a difficult job. Prabhupada říkal, je to těžký úkol, But he's doing it out of duty. on to dělá z povinnosti. Again, another seemingly impossible task. Se další zdání je nemožný úkol. Prabhupada set goals for himself that no sane man would ever attempt. Prabhupada si sám sobě dával cíle, o kterým se žádný rozumný člověk nepokoušel. There is no materially sane person who accepts it. Kdokoliv z hmotného pohledu má zdravý rozum, tak by si Translating the entire Srimad Bhagavatam when he's 65 years old. Přeložit celý Srimad Bhagavatam ve věku 65 let. Planning to send his Back to Godhead magazine 75,000 copies a month or a fortnight all around the world. Ale zasílat každých 14 dní 75 000 kousků časopisu Back to Godhead do celého světa. I mean, a normal person wouldn't even think about it. Normální člověk by na něco takového ani nepomyslel. And apparently not too many other people did either. Ani dalších lidí na tom, Nobody responded. protože nikdo na to neodpověděl. So Prabhupada got 2 issues out in 1958. Takže v roce 58 byl Prabhupada 2 čísla. And then in 1960 he got 11 issues out. V roce 60 vydal 11 čísel. And that was it. Then after that he put that to one side and took up the translation of the Bhagavatam. Tím to skončilo, dal to stranou a pustil se do překládání Srimad Bhagavatamu. But this is Prabhupada's mentality. Tohle je Prabhupadova mentalita. Nothing was impossible. Že nic není nemožné. So in 1956 he was trying to achieve this bigger circulation. Takže v roce 56 se usiloval tady o tu rozšířenou cirkulaci. He's in the middle of nowhere, practically. I mean, materially speaking. A hmotně prakticky není nikde. He's got no money, he's got no friends, nobody to help him. Nemá žádné přátelé, nikdo mu nepomáhá. He's just got this sense of duty to his spiritual master. Jenom má ten smysl pro povinnost vůči svému duchovnímu učiteli. In 1966, V roce 1966, 10 years later, 10 let na to, Prabhupada revives the publication of Back to Godhead Prabhupada zase obnovuje vydávání časopisu and Zpátky. hands it over to his new disciples. Dělá to skrze své nové žáky. And he tells them, now make this like Time and Life magazines. A teď jim říká, udělejte to stejné, jako jsou časopisy Time a Life. So they start off with a couple of what they call cyclist styles, so like a hand-cranked printing machine. No tak začali s několika cyklostylovanými kopiemi. They're in a tiny little storefront about 1/3 the size of it. Not even that, 1/5 the size of this room. Malém obchůdku, který měl velikost asi jako pětina tady té haly. The hippies, beatniks, they don't know anything about spiritual life. Byli to hippies a beatnikové, kteří nevěděli nic o duchovním životě. Prabhupada says, here's a magazine, now make it as popular as Life and Time.
Prabhupada říká, tak tady budete tenhle časopis, ale je to populárnější než Life nebo Time. They have no idea how to put a magazine out. Oni vůbec neměli představu, jak ten magazín dělat. Because Prabhupada was so confident, they became confident. Protože Prabhupada jsem měl takovou důvěru, taky měli. So the hand cranking, printing out, these pages of the first back to Godhead. Teď si postihovali tyhle první stránky časopisu v pátý bodu. Laid all the pages by hand. Ručně to poskládali. Then they stapled them together. Potom to sešili se šivačkou. And Gangamuni's got it like a wheelbarrow. A Gagamu měl nějakou tašku na kolečka. And he loads it up with these handmade back to Godheads and goes out selling them in the street. Tak to naložil tyhle ručně vyrobenými časopisy a začal to prodávat na ulici. So that's 66. That's 10 years after this letter. 66, 10 let potom to dopusu. In 1976, another 10 years, O dalších 10 let později, v roce 76, Prabhupada goes to Washington, D.C. for the 200th anniversary of American independence. Prabhupada do Washingtonu měl oslavit 200. výročí americké nezávislosti. And the BBT informs it that they printed for that month alone 1 million back to Godheads. BBT informuje, že tady v téhle době vydali 1 milion kousků časopisů. So from 1956, nothing, just him, no support. It goes from that in 20 years to a worldwide circulation, just the English language back to Godhead, 1 million per month. Takže od roku 56, kdy na to byl sám a neměl nic, tak za 20 let se dostává k tomu, že se rozesílá po celém světě milion kusů jenom v angličtině. So the point is that Prabhupada didn't give up. Že to Prabhupada nevzdával. He actually, in 1976 in Bombay, in December, Prabhupada made an interesting comment to me one morning. Že ráno v prosinci 76 měl Prabhupada v Bombeji zajímavou poznámku. He told me, he said, I never went to the West to become successful. On říkal, já jsem nikdy nejel na západ, abych byl úspěšný. I went there because my Guru Maharaj ordered me. Jsem měl, protože mi ten Guru Maharaj nařídil. And he said, if it wasn't for this utsahan, this enthusiasm, he said I would have remained in Vrindavan. Kdybych neměl tohle nadšení, utsahan, tak bych zůstal ve Vrindavanu. And nothing would have been done. Nic by se neudělalo. So, that kind of vision you have to have, that kind of faith in the spiritual master's order, that has to be there if you want to be fully successful. Jestli chcete být úplně úspěšný, tak musíte mít tuhle vizi a tuhle víru duchovního učitele. So, a couple of letters that Prabhupada wrote to different devotees about not compromising. Pár dopisů, které Prabhupada napsal různým lidem o tom, jak nedělat kompromisy. This one was to Yogeshwara Prabhu. He was at that time, I think, the temple president and head of the BBT in France. Pro Yogeshwara Prabhu, který byl chrámový prezident a vedoucí BBT ve Francii. This was December 28th, 1971. 28. prosince 1971. And he had produced a French back to Godhead. Vydal francouzský nálepku. You see, as soon as devotees went to some new country, the first thing Prabhupada tells them is always translate it back to Godhead and start distributing. Vždycky, když jeli odaní do nové země, tak Prabhupada říkal, překládejte back to Godhead a rozdávajte. So, in the very beginning, in 66, when they restarted back to Godhead, there was no money, so they were getting adverts from local shops and printing those in the magazine. Takže v tom roce 66, kdy to začínali vydávat, neměli žádné peníze, tak tam dávali reklamy z místních obchodů, aby si to financovali. Even though none of the articles were spiritual, none of the adverts were for something spiritual. Žádná z těch reklam nenabízela nic duchovního. And some of them were for items that we prescribe, the great principles. Některé nabízely předměty, které jsou jako porušují naše zásady. But at the very beginning, Prabhupada allowed it. V plném začátku to Prabhupada dovolil. But then not long afterwards, when they started getting a little money in, then immediately stopped taking any adverts. Jakmile to
začalo už vydělávat a měli nějaké peníze, tak okamžitě zastavili přijímání těchto reklam. So now in 1971 they were trying to get the French PTG out. Teda v roce 71 se snaží vydat francouzské pektuary. And so Yogeshwara had taken in some adverts. A Yogeshwara tam přijímá nějaké reklamy. So Prabhupada said that it was shown to Prabhupada. To ukázali Prabhupada. And Yogi wrote to Prabhupada, he was under a lot of pressure, trying to run the temple, trying to run the BBT. A Yogeshwara psal, že byl ve velkém tlaku, když se snažil udržovat chrám a fungovalo BBT. So he wrote, Prabhupada replied. He said, I don't think that there is a need to divert your attention by producing advertising. Já myslím, že nemusíš rozptylovat svou pozornost vydávání nějakých reklam. I've seen your advertisements as shown to me by Harisauri. Rama jsem dal mě ukazoval tyto reklamy. And I think that you have made the thing less important. Myslím, že ty jsi udělal něco, co není tak důležité. This kind of ad is not good. Když tam jsou takovéhle reklamy, tak to ztrácí na důležitosti. It is not grave. Není to grave. Sober. Není to rozvážné. Our process is to show Krishna consciousness as it is. Ale naším procesem je ukazovat vědomí Krishny takové, jaké je. Not as others want to see it. Ne tak, jak to druzí chtějí vidět. By showing Krishna consciousness in this way, když takhle budeme ukazovat vědomí Krishny, you are making the thing less important. pak to vypadá, že to není tak důležité. It is not that we should change to accommodate the public. Bychom neměli nic měnit, abychom vyšli vstříc jako v But we should change the public to accommodate us. Měli bychom změnit veřejnost, aby se přizpůsobila nám. That's Prabhupada. To je Prabhupada. It is not that we should change to accommodate the public. Bychom se neměli měnit, abychom uspokojili We veřejnost. should change the public to accommodate us. Ale změnit veřejnost, aby přijímala nás. Better you devote your full time to the one thing only and not many things. Tak radši věnuj svůj čas jenom jedné věci a ne mnoha. That way your enthusiasm and talents will have a big effect by being concentrated. Pak bude tvoje nadšení a talenty mít větší účinek, když to bude koncentrované. So if you remember yesterday we read out that little bit where Prabhupada, same letter actually, when Prabhupada told Yogeshwara that everything is important. Jestli vzpomínáte, včera ve stejném dopise Prabhupada říkal Yogeshwarovi, že všechno je důležité. And I can't say which priority is. A já nemůžu říct, co je priorita. But now he's giving him a little leeway here. A teď tady už udává nějaký náznak. All right, you can't do everything. Nějaké východisko, že So nemůžeš dělat concentrate všechno. on one thing and make it very first class. Tak se koncentruj na jednu věc, aby to bylo prvotřídní. So a similar letter in the same kind of mood, no compromise. A potom ještě další podropisu podobné náladě. And these are just samples. They're not, there are many letters like this. To jsou jenom vzorky, je mnoho takových dopisů. So this was written to Mahatma Prabhu in 1972 in April. To v dubnu 70. poslali Mahatma Prabhu. So this Prabhupada says it is better if you play your music for Krishna. Prabhupada říká, lepší, když bude svou hudbu hrát pro Krishna. Mahatma was into music. Mahatma dělal hudbu. And we also see this business going on, where somebody has some musical talent. Vidíme, že se to děje, dnes jako někdo má hudební talent. Yeah, and they want to play the guitar or some modern instruments in modern style. Na kytaru a na moderní nástroje, moderním způsobem. To try to attract people to Krishna. Aby poutal lidi ke Krishnovi. But Prabhupada was not very keen on that. Prabhupada to se to moc nezamlouval. So he's telling him here, it's better if you play your music for Krishna. Lepší, když budeš hudbu dělat pro Krishna. By having very ecstatic kirtans in your center in Vancouver. Když povedeš extatické kirtany v středisku ve Vancouveru. And in this way, as I have introduced it, tak jak jsem to zavedl, all of the devotees and the general public will be able to join together cooperatively. Všichni oddaní a veřejnost se budou moct spojit a spolupracovat. In glorification of the Supreme Personality of God. Na to slavování nejvyšší osobnosti božství. Not that we should glorify anybody else.
Neměli bychom oslavovat nikoho jiného. Let the materialists operate in the wrong way. Ať materialisti dělají špatným způsobem, co dělají. But we have got our Vaishnavism stand. My máme svoje vajšnavské postoje. And we should train the general public to accept it. Měli bychom trénovat veřejnost, aby to přijala. And come up with our platform of process of doing things. Dostala se na naší úroveň, jak věci dělat. Not that we shall reduce to their standards. Než bychom se měli omezovat na jejich standard. So I know that that's become a debate in some places. Na některých místech to vyvolává debaty. So-called Christian West or whatever it is. Jako je to Krishna na západě a další. Don't wear dhotis, don't wear tilak, don't do this, don't do that, because you'll scare the public. Nenoste dhoty a tilaky, protože to vystraší veřejnost. That is not Prabhupada's standard. To není Prabhupadův standard. Sorry if anybody's attached to that outlook, but Prabhupada didn't consider it to be as important. Takže omlouvám se těm, kteří mají takový názor rádi, ale Prabhupada to nepovažoval za důležité. This was Prabhupada's standard. To byl Prabhupadův standard. Train the general public to accept it and come to our platform. Trénujte veřejnost, aby se dostala na naší úroveň, aby to přijala. Not that we should reduce things to their standards. Že bychom se měli omezovat na jejich standard. That's why Prabhupada was successful. Proto byl Prabhupada úspěšný. And that's why Bon Maharaj wasn't. A Bon Maharaj nebyl. Because Bon Maharaj was interested in learning how to eat with a knife and fork. Bon Maharaj chtěl naučit jíst nožem a vidličkou. And he thought that the standard traditional way of eating on a leaf plate with your hands, this is primitive. Myslel si, že standardní jedení z palmového listu rukama je primitivní. And the sophisticated Westerners will not accept. Sofistikovaní lidi na západě to nepřijmou. So we have to remember this. To bychom měli mít na paměti. Similarly, another incident, little episode in Prabhupada's beginning preaching in the West. No, další událost z začátku Prabhupadova kázání na západě. The Ramakrishna mission, which Prabhupada of course knew from Calcutta, had gotten some kind of a branch in New York City. Rama Krishnova mise, kterou znal Prabhupada v Kalifornii, tak měla taky pobočku v New Yorku. So out of curiosity, Prabhupada went there. Ze zvědavosti se tam Prabhupada vydal. This was before he started ISKCON. Ještě předtím, než založil ISKCON. And I think the head of the Ramakrishna mission at that time was Swami Nikhilananda. Myslím, v čele té Rama Krishnovy mise byl tehdy Swami Nikhilananda. So when Prabhupada went to see him, it was with the intention of seeing how he was doing things in America. Tam Prabhupada vydal, to bylo s tím záměrem vidět, jak to dělá v Americe. And I don't think that Swami Nikhilananda was Indian either. Já myslím, že Swami Nikhilananda ani nebyl Ind. But he'd been with the Ramakrishna mission for about 30 years. Ale už byl spojený s Ramakrishna misí asi 30 let. And you know, of course, they have no standards. Oni nemají žádné standardy. They eat meat, they drink wine, they smoke cigarettes. Jedí maso, pijí víno, kouří cigarety. So Prabhupada just was curious to, see his methodology. Prabhupada byl zvědavý, nějaké postupy. So the first thing the fellow tells him is, well, you'll never get anywhere if you dress like this, Indian robes. A první, co oni řekli, no, když budete nosit tyhle ty indické šaty, tak se nikam nedostane. You have to wear a suit and tie. Musíte nosit oblek a kravatu. Then people will respect you. Pak vás budou lidi uznávat. Thank you very much, no thanks. A řekl, no děkuji, ale to já nebudu. And Prabhupada continued on, of course, in his sannyas dress. No a dál pokračoval ve svém sannyasickém oblečení. Anyway, so there's a few examples. Prabhupada being very clear about what he wanted to achieve and being, very uncompromising in attempting it, even if there was no realistic hope of it becoming successful. Že pár příkladů, jak Prabhupada měl jasno, čeho chce dosáhnout a jak byl odhodlaný v tom pokračovat, když nebylo jisté, jak by mohl uspět. You look at all the different things that Prabhupada introduced. You look at all the different things that Prabhupada...
Something absurd. What's that? What's that, man? Well, I thought he was correcting me, but he was not. So I missed your sentence. All right, so you look at all the different things that Prabhupada introduced into ISKCON. Když se podíváme na různé věci, které Prabhupada zavedl v ISKCON, temples with deities, božstva v chrámech, a complete sadhana program from morning till night, celý program sadhany od rána do noci, preaching programs, different kinds, různé druhy kazatelských programů, massive prasadam distribution, masová distribuce prasadam, BBT publications of various kinds, různé publikace skrze BBT, the whole idea of having rural self-sufficient communities, představa těch venkovských soběstačných komunit, having a completely alternative educational system, plně alternativní vzdělávací systém, gurukuly, introducing varnashram so that people can understand what a proper human society looks like. Zavádění varnášramy, aby lidi měli představu, jak má správně fungovat společnost. Using dioramas, that was another, example of dynamic preaching. Taky další příklad dynamického kázání bylo používání dioramat. Bhaktisiddhanta Saraswati, they created this diorama exhibit. Bhaktisiddhanta Saraswati udělal výstavu těch dioramat. 30,000 people a day were coming to see it. Každý den se na to chodilo dívat 30 000 lidí. All Krishna Lila, Chaitanya Lila. Všechny zábavy Krishny, Chaitanya. It was a huge success. Velice úspěšné. So all these different aspects, life membership, all of these things Prabhupada got from his spiritual master. Všechny tyhle věci a životní členství šla Prabhupada od svého duchovního učitele. And just by following the same map, the same template, if you like, that was attempted with the Gaudiya map, Prabhupada then repeated that in ISKCON, but this time it became successful. Prabhupada následoval stejný vzorec, který se pokoušel Gaudiya mat, ale tentokrát v ISKCONu s tím Prabhupada uspěl. So, Prabhupada on one side he was an apparently, innocuous, small, not noteworthy person. Že na jednu stranu Prabhupada vypadal jako menší osoba, která není nějak pozoruhodná. When he arrived in America, it's just this little sannyasi. Přijel do Ameriky jen takový nízký Very sannyasi. gentle, very unobtrusive. Jako jemný, jak se nevnucoval. Sally Agarwal was kind of, looking after him. Sally Agarwalová se o něj starala. She didn't think that he'd come there to make any waves. Si nemyslela, že tam přijel dělat nějaké pozdvižení. But Prabhupada inside was, there's this whole worldwide movement that's waiting to get out. Prabhupada říká, to je celosvětové hnutí, které jen čeká na to, kdy se vylíhne. And as soon as the society developed to a certain stage, he already had a plan, he already had a, template to fit that and accommodate the increase in devotees and engage them in service. Byla příležitost, tak okamžitě věděli, jak vytvářet chrámy, jak vytvářet to, jak je zaměstnávat ve službě. And the more the society grew, the more plans Prabhupada had for promoting Krishna consciousness. A čím víc společnost rostla, tak tím víc měl Prabhupada plánu na šíření, propagování vědomí So Krishna. he was always kind of ahead of the game, as we say. Takže on byl vždycky takovým kapitánem té hry. So in 1976, Prabhupada came back to New York. V roce 76 se Prabhupada vrátil do New Yorku. Yeah, the devotees had purchased this 11-story building in Midtown Manhattan. Oni koupili 11patrovou budovu uprostřed Manhattanu. And Prabhupada arrived, I think, on the 9th of July. Prabhupada tam přijel 9. července. He stayed until the 22nd. Zůstal do 22. We had the first New York Rath Yatra, Pořádali jsme první New Yorkskou ratayatru, which was like a pinnacle of Prabhupada's preaching after 10 years of being in New York. což byl vrchol Prabhupada kázání po 10 letech v New Yorku. He went from nothing, living in the Bowery with destitute drunks and rascals.
Začínal z ničeho poveli se zoufalými opilci a zničenými existenci. To 10 years later coming back in triumph. No a 10 let na to se triumfálně vrací. Huge parade down the most important street in the world, Fifth Avenue. S velkým průvodem po nejdůležitější ulici světa po 5. With thousands of followers. S tisícemi následovníků. In this skyscraper building in Midtown Manhattan. A má tam mrakodrap prostřed Manhattanu. So, on the first day of arrival, then in the afternoon, Tamal Krishna Maharaj and the other managers came to Prabhupada's quarters to show him around the building. No, první den, když tam přijel, tak Tamal Krishna Maharaj a manažeři mu chtěli ukázat celou budovu. So we went down to the basement. There was a big, huge cafeteria there. Šli jsme do sklepa. A tam byla celá restaurace velká. On the first floor they had reception and offices. A na prvním patře byla recepce a kanceláře. Second floor they had facilities for making life members. A na druhém patře další prostory pro přijímání životních členů. Third floor, big huge temple room could hold 1,000 people. Třetí patro, velká chrámová místnost, která pojala 1000 And lidí. next to that there was a small theater where they could have dramas and plays. Vedle toho malé divadlo, kde se mohli hrát hry. Which was another very Prabhupada really valued drama and theatre as being a way of spreading Krishna consciousness. He thought it very important. Prabhupada si hodně cenil divadel jako způsob šíření vědomí Krishna. Then on the next floor there's like I think the fourth floor was going to be reserved for diorama displays like a museum. Čtvrté patro bylo vyhrazené na výstavy těch dioramat jako muzeum. Then there was a floor for brahmacharis. Tam bylo patro pro brahmachari. Floor for brahmacharinis. One for the grihastas. Patro pro grihasty. One for the life members like a guest house. Patro jako ubytovna pro životní členy. And then the top floor, that was for Prabhupada. Nahoře na nejvyšším patře byl Prabhupada. So we went through the whole building. Takže jsme prošli celou tu budovu. And we ended up on the roof. Skončili jsme na střeše. And the devotees had set up a nice vyasa shaped like a lotus flower for Prabhupada to sit on. A oni tam připravili pro něj vyasa sedadlo ve tvaru lotosu. And everybody was sat in a semicircle in front of him. Kolem všichni si sedli do půlkruhu před ním. And it was just on sunset. Právě zapadalo slunce. So from the roof you could look right across Manhattan. Ze střechy byl pohled přes Manhattan. You could see the Hudson River in the distance. Zároveň řeka Hudson. And Prabhupada's sitting there very relaxed, smiling. Prabhupada tam sedí volně a usmívá se. Golden sunshine, shining on him. A ty zlaté sluneční paprsky na něj svítí. So it's like a very idyllic scene. Úplně idylická scéna. And then Prabhupada told Chaitanya Swami to stand up. Prabhupada řekl Chaitanya Swami, nebo se Chaitanya Swami. Chaitanya Swami. So he told him, you stand there and block the sun's rays. Říkal, postav se, aby zastínil ty sluneční paprsky. It is very disturbing. Mě hodně ruší. So we all laughed because we were thinking, this is such an idyllic scene, the sun setting and we're there with Prabhupada and, on top of this building. My jsme se smáli, jsme mysleli, jak to je idylická scéna, jak na Prabhupada svítí slunce. And Prabhupada is practical as ever. No, the evening sun is disturbing. Prabhupada byl praktický, jak říkal, ne, to večerní slunce je rušivé. The morning sun is good. Ranní slunce je dobré. Anyway, so Tamal Krishna Maharaj, he made this comment. Tamal Krishna Maharaj poznamenal, that it seems like all the programs and plans that Prabhupada had for spreading Krishna consciousness were now contained just within this one building. Že to vypadá, jako kdyby všechny plány a programy, které měl Prabhupada pro šíření vědomí Krishny, teď byly zahrnuté v téhle jedné budově. All these different things were there. Všechny tyhle věci tam byly. So Prabhupada agreed, yes, very nice. Prabhupada souhlasil, ano, to je výborné.
So then Tamal Krishna Maharaj asked Prabhupada, do you have any other plans Tamal Krishna Maharaj to Prabhupada, ještě máš nějaké jiné plány, that you haven't yet told us about? kterých si nám ještě neřekl? So Prabhupada said, yes. Prabhupada, mám. So we're all sitting. Všichni We're seděli, all čekali. looking at Prabhupada hopping across that he's going to tell us what his new plans are. Čekali, co nám řekne za nové plány. But Prabhupada doesn't say anything, he just says yes and stops. Ale on neřekl nic, jenom řekl, ještě mám. So after a few seconds, what they call a pregnant silence, Po chvilkách takového nabitého ticha we all start laughing jsme se všichni dali do smíchu. because you can see, we're all waiting for Prabhupada to speak and Prabhupada's not saying anything. Jsme viděli, jak čekáme, kdy Prabhupada něco řekne, on nic neříkal. So Tamal asked Prabhupada, he says, well, so are you going to tell us? Tak Tamal se ho zeptal, tak řekneš nám to? And Prabhupada said, no. And then he quoted from Chant Pandit, there's a sloka there, Citoval slovo Čanaky Pandita, that whatever plans you have in your mind, you don't reveal them until you're ready to actually execute them. že jakékoliv plány máš v mysli, tak je nevyjevuj, dokud nejsi připravený jej naplnit. Otherwise somebody will come along and spoil it. Jinak se někdo objeví a zkazí to. So, Prabhupada, I guess he took us through the first setup stage of ISKCON. Takže tohle to bylo, Prabhupada to bral jako první stádium ISKCONu. But he had other plans that were not yet ready to be realized. Ještě další plány, ale ještě jsme nebyli připraveni je uskutečnit. So what they may be, that we'll see. Co to může být, to uvidíme. Krishna will reveal them in due course. Krishna to časem vyjeví. But for now, whatever Prabhupada has given us, we should take it very seriously and we should practice it very strictly. Ale teď bychom měli vzít velice vážně, co nám Prabhupada dal, a striktně to praktikovat. And just as Prabhupada was successful by having that complete faith in his spiritual master, we'll become successful by having the same faith in him. Tak jako byl Prabhupada úspěšný díky své úplné víře ve svého duchovního učitele, může být úspěšný, když bude mít stejnou víru v něj. Okay, so that's my first section, clear goals. To je moje první sekce, jasné cíle. Does anybody have any questions up to this point? A k tomu někdo nějaké otázky? Yes, please. He's asking what are dioramas. Well, what's a diorama? Diorama. Wow, that makes me feel really old. Tak to si teda připadám hodně starý. A diorama is a doll. To jsou takové figuríny. Have you ever been to India? Jsi byl s nimi v Indii? All right. If you go to India, you'll see at any festival they make these dolls of Durga, Saraswati, this Shiva, this one, that one. Půjdeš na jakýkoliv festival v Indii, tak oni tam dělají figuríny Durgy, Saraswati, Shivy a další. And they make them from straw and mud. Dělají to z slámy a hlíny. And when Prabhupada got a place in Mayapur, one of the first things that he did was he called Bharadraj and a few other artists to come to India where they could learn that art of making dioramas. Měl Prabhupada místo v Mayapuru, tak tam povolal Bharadváji a nějaké další umělce, aby se naučili dělat dioramata. And then you do, different Krishna Lila, Ram Lila, all these different things. Tak se tím znázorňují Krishnovi zábavy, Rámovi a další věci. When those devotees returned to the West, then they were sent to Los Angeles. Když se ti odaní vrátili na západ, tak oni poslali do Los Angeles. And then they built this first American theistic exhibition. Tam vybudovali první americkou teistickou výstavu. Fate. Zkrátka Fate. And, it's an exposition on the Bhagavad Gita. To byla výstava znázorňující Bhagavad Gita. So using dolls and lighting and computer technology, they made it like a little Bhagavad Gita museum, if you like. Figury na osvětlení a prostě nějaký počítačové zprovoznění z toho udělali výstavu Bhagavad Gita. And if you go any big city, they have the natural
natural history museums or whatever they are, science museums. Everybody uses the robots now. We're more sophisticated as a robot. It's the same principle. It's a doll. V mnoha městech to můžeš vidět v různých muzeích technických a tak jako dneska jsou to modernější roboti, předtím to byly jenom figury. So Prabhupada knew the value of cultural presentations. Prabhupada znal hodnotu kulturních prezentací. A lot of people, they can't appreciate just the philosophy. Mnoho lidí nedokáže ocenit jenom filozofii. If you make some nice display that they can relate to entertainment, apparently entertainment will be the proper message, it's very effective. Když se udělá taková výstava nebo nějaký druh zábavy, který to znázorní, tak to bude mít velký účinek. So, not just in Los Angeles, Prabhupada asked Amrish to also have a doll museum in Detroit. Nejenom v Los Angeles, Prabhupada požádal Ambarisha, aby to zřídil i v Detroitu, muzeum figury. Because he had helped purchase that temple there. Tam Ambarish pomohl nakoupit chrám. And also there was a plan to have one in Washington, D.C. Plán byl udělat jednu ve Washingtonu. With a planetarium. S planetáriem. And of course Prabhupada already had his plans for a planetarium in Mayapur. A už tehdy měl Prabhupada své plány na planetárium v Mayapur. And he told he made many exhibits, doll exhibits, illustrating different aspects of the philosophy and also defeating modern science. Říkal, že dělá výstavy, které vysvětlí vědeckou filozofii a zároveň které porazí moderní vědu. Yeah, so that's a kind of a cultural presentation. To jsou takové kulturní prezentace. Yeah, it kind of realizes the philosophy in 3D, if you like. Které ukazují filozofii trojdimenzionálně. Yeah. All right. Yes, please. You were mentioning guitars, and nowadays we are using harmonicas or different kinds of drums and harinams. Is that okay? Yeah, again, this is one of those ongoing debates. To jsou věčné debaty. I can only give you my own personal opinion. Já to můžu dát jenom svůj osobní názor. I mean, there's a clear instruction that Prabhupada sent to Bahudak in December of 1975, where he said the harmonium is only for bhajan, it is not for kirtan. V prosinci 75 dal Bahudovi Prabhupada jasný pokyn, že harmonium je určené pro bhajan a ne pro kirtan. And you can say an accordion is just, you know, it's not exactly an upside down harmonium, but it's the same principle, it's a harmonium. Harmonika je jenom otočené na harmonium. So I know they're very popular. Já vím, že jsou populární. And, you know, you have nice kirtans with them. Tady se s nimi dělá pěkné kirtany. So, but still, Prabhupada said the harmonium is, another comment he made was that it will drag the kirtan. A že další poznámku říkal, že pak bude kirtan takový utahaný. Yeah, drag the kirtan means that it will slow it down, its natural, you know, ecstatic expansion, if you like, will be checked because of the harmonium. Že harmonium bude zpomalovat nebo brzdit extatický rozvoj kirtanu. Yeah, and another point on that is that in 1977, when we were in Bombay, some elderly couple were introduced to Prabhupada. Jsme byli v roce 77 v Bombeji, tak představili Prabhupada nějaký starší pár. And they were offering their services to the society. Oni nabízeli své služby společnosti. So this gentleman was an expert harmonium player. On byl expertní hráč na harmonium. So he said, I can teach the devotees how to play the harmonium. Říkal, že může učit oddané, jak hrát na harmonium. And Prabhupada said, no, we don't require. Prabhupada říkal, to nepotřebujeme. Mridanga and kirtans is sufficient. Mridanga a kartály He stačí. said, otherwise, he said, then they'll pay the attention on what is the tune. Říkal, jinak budou moc věnovat pozornosti, co se hraje za melodii. Instead of paying attention to the chanting of the holy names, oh, let's see what tune we can come up with.
Místo, aby věnovali pozornost zpívání svatého jména, tak budou věnovat pozornost tím melodiím. Prabhupada took it as a diversion, all these different fancy instruments everybody's into trying to figure out new tunes and new chords and this and that. Not necessary for chanting, for kirtan. Prabhupada to bral jako, to je rozptýlení, když tyhle moderní nástroje se používají, že to soustředí pozornost víc na melodii než na kirtan. At least in the temple, we should try to keep things, traditional, if you like. The harmonium is not a traditional instrument. V chrámu by se to mělo udržovat tradiční, harmonium není tradiční nástroj taky. Harmonium was invented in about 1830 or something by some guy in France. Harmonium se strojili někdy v 30. letech 19. století. And Prabhupada said also that in Lord Chaitanya's Sankirtan party there were other instruments. Prabhupada, Lord Chaitanya's Sankirtan party, there were other instruments. Sankirtanových skupinách Pana Not in the Chaitanya. party. Sorry, let me rephrase that. Otherwise it'll come out wrong. In Lord Chaitanya's Sankirtan party, they played kirtans and mridangas and these judges, these big ones. V Sankirtanových skupinách Pana Chaitanya hráli mridangy, kartály a džadže. And sometimes you see some pictures with them blowing horns. Někdy vidíte obrázky troubení na nějaké rohy. Now whether that's accurate or not, I don't know. Nevím, jestli tohle odpovídá skutečnosti. But Prabhupada said that was the main instrumentation in the kirtans with Lord Chaitanya. Prabhupada říkal, to byly hlavní nástroje pro kirtan za Pána Chaitanya. And he said there were other instruments, sitar and ektar and whatever they are, but they didn't use them. Říkal, že v té době byly i jiné nástroje, jako sitar, ektar, že nepoužíval. The main business was chanting the holy name. They didn't want to get diverted by musical accompaniment. Hlavní bylo zpívat svaté jméno a nerozptylovat se hudebním doprovodem. Now, outside the temple, that may be a different story. Mimo chrám to může být něco jiného. You're out in the street, people are curious what's going on. To them it seems like entertainment. Jste na ulici a lidi jsou zvědaví, co se děje, si říkají, to je nějaká dobrá zábava. And you're not really trying to focus on what the real meaning of the mantra is to people that you see outside. You're not really trying to show people outside what the real meaning of the mantra is. Neukazujete lidem venku, jaký je skutečný význam mantry. At the temple, you want to start realizing the true nature of the holy name. V chrámu chcete, aby poznávali pravou povahu svatého jména. Outside, it's just a question of preliminarily attracting people. Venku je to otázka jenom prvotní upoutání jejich pozornosti. So, we use different instruments. Používáme různé nástroje. And people think, oh, it's very nice, very attractive entertainment. Lidi si říkají, no to je parádní zábava, to vypadá dobře. But, in chanting, there's casual, what I call casual chanting. Ale když je takové jako ležérní zpívání, tomu říkáme. That's the kind of chanting that we do when we go out in the street. Nebo prostě jako zpívání, když jdeme ven na veřejnost. Not that we take it casually. Ne, že my bychom to brali ležérně. But for the people receiving it, it's a kind of a casual atmosphere, if you like. Ale pro ty lidi, kteří to přijímají, to je taková ležérní atmosféra. But when we chant in the temple, it's with serious intent. Ale v chrámu zpíváme s vážným záměrem. To realize the nature of the holy name. Chceme realizovat povahu svatého jména. So it's a different mood. Takže to je jiná nálada. And Prabhupada also recognized the difference in the two. Prabhupada taky tady mezi tím uznával rozdíly. So if you go out, somebody plays a trumpet, somebody plays an accordion, flute, or whatever it is, that's nice, people get attracted. Takže když jdete ven a někdo hraje na trumpetu, někdo na harmoniku, někdo na flétnu, tak je to pěkný, že ty lidi jsou připoutáni. It's got entertainment value. Má to svou jako hodnotu zábavnou. In the temple we're not chanting for entertainment. Ale v chrámu zpíváme pro zábavu. With 10 offenses to be avoided. If it comes to one part of it, there's no hard and fast rules for chanting. Se snažíme vyhýbat 10 přestupkům, i když nejsou přísná pevná pravidla pro zpívání.
can be done anywhere, anytime, in any circumstance. To dělat kdykoliv, kdekoliv, za všech okolností. Yeah, but then there's the other side, which is 10 offenses to be avoided. Pak je tu druhá stránka, že je potřeba se vyhýbat 10 přestupkům. So when you're just having that kind of casual introduction, if you like, to chanting, it's very liberal. Jedna věc je takové ležérní uvedení ke zpívání, které může být liberální. But at the temple it should be very serious according to proper standards. V chrámu by to mělo být vážné podle náležitých standardů. And avoiding the 10 offenses. Vyhýbat se 10 přestupkům. Does that answer your question? Odpověď. There's been a lot of discussion on this. There's a GBC group, a subcommittee, which is Kirtans Standards Committee. Tomu se vede mnoho diskuzí, že GBC zřídila samostatnou skupinu, která se zabývá standardy pro kirtan. Over the last few years we've been discussing issues like this. Tohle témata už diskutujeme několik let. I'm not on that anymore. I used to be. Já už se toho teď neúčastním jako dřív. But a lot of this has been detailed, the arguments for and against, if you like. Je tam už mnoho detailů, mnoho argumentů pro a proti. And I think some of the findings have been published by the GBC. Myslím, že nějaký finální výsledek potom GBC bude publikovat. If you write to what's his name, Ananda Tirtha, he's the GBC secretary, he can supply the resolutions that have already been passed in regard to kirtan standards. Když napíšete Ananda Tirthovi, sekretáři GBC, tak vám může poslat rezoluce ohledně kirtanových standardů. Otherwise, if you don't have some standards, everything just becomes increasingly more and more wild. Když nebudete mít žádné standardy, tak všechno bude čím dál divočejší. And anybody can do anything, kind of thing. That's the holy name, Prabhu. Kdokoliv může dělat cokoliv, je to svaté jméno, Prabhu. And I told that story yesterday about following the process. Já jsem včera dal ten příběh ohledně následování správného procesu. You've got your pot of rice up here and you flag down here. You need both, but if you don't employ them in the proper way, you don't get any result. Máte hned rýže pověšený vysoko a tím malý plamínek, tak sice je obojí, ale když to není správně použité, tak to nepovede k výsledku. Same with chanting, it can't just be casual, it gets very serious. Stejně tak se zpíváním, nemůže to být jenom ležérní, ale musí to začít být vážné a vypilované. There's that story about Rupa and Sanatana Goswami. Je příběh Rupy a Sanatana And Goswami. the old crippled Vaishnava. Toho prostě postiženého Vaishnava. Some of you have heard that story. A budete ten příběh znát. Rupa Goswami, he was chanting in Radhakund. Rupa Goswami zpíval svaté jméno And he was so absorbed in his chanting that he was envisioning Krishna's pastimes. Do toho zpívání byl tak pohrožený, že měl vize Krishnových zábav. So in that pastime that he was observing, Krishna did something really funny. A v té zábavě, kterou právě viděl, tak Krishna udělal něco legračního. So Rupa Goswami started laughing. Rupa Goswami se začal smát. So just at that moment, this old Vaishnava who was a cripple and happened to go past Rupa Goswami's Bhajan Kutia. A v tu chvíli šel zrovna kolem Bhajan Kutia Rupa Goswami, starý invalidní Vaishnava. And he saw Rupa Goswami laugh. Teď viděl, jak se Rupa Goswami děje. So he thought, Rupa Goswami is laughing at me. Tak on si myslel, on se mě tady Rupa Goswami směje. He's such an advanced devotee, why would he laugh at me just because I'm a cripple? Takový pokročilý oddaný a jenom se mě tady směje jenom kvůli tomu, že se to postižen. He took some insult. Takže to přímo vzal jako urážku. Didn't say anything. On nic neřekl. He just went on his way. Šel dál svou cestou. So after that, Rupa Goswami was chanting. Potom Rupa Goswami zpíval svatý. Somehow or another, he couldn't get into the holy name as he had before. Už se nemohl to svaté jméno tak pohroužit jako předtím. And it was a puzzle to him. How am I not able to surrender to the holy name now properly? Tak byl zmatený, jak to, že se nemůžu správně odevzdat svatému jménu. So it became a big concern, and he decided to ask his brother, Sanatana Goswami. To dělalo starosti a říkal si, že se poradí se svým bratrem Sanatanem. And they came to the conclusion that he must have committed some offense Došli k závěru, že ještě udělal nějaký přestupek. to another Vaishnava. Nějakému Vaishnavovi. Therefore, he couldn't realize the ecstatic nature of the holy name.
kvůli tomu nemohl realizovat extatickou povahu So then svatého. he said, well, what to do? I don't know who this could be. It's inadvertent. Takže říkal, tak co s tím budu dělat, já nevím, kdo to mohl být. So Sanatana Goswami advised him, you have a big festival. Sanatana Goswami mu poradil, tak udělej velký festival. And you invite all the Vaishnavas to come. Pozví všechny Vaishnavy, ať přijdou. And if anybody doesn't come, A jestli někdo nepřijde, that's the person that you've offended. tak to bude ten, kterého si urazil. So he had the festival. Když udělali festival, Everybody came, všichni přišli, except the crippled Vaishnava. kromě toho postiženého. So then afterwards he went and found it. Tak on ho šel najít. You know, he apologized if I've done anything to offend you. A omluvil jsem ho, jestli jsem tě něčím urazil. And then it came out that what he was laughing at when the man had walked past his Bhajan Kuti, it was Krishna's pastimes. It wasn't laughing at the old Vaishnava. Tak si to vyjasnil, že on se nesmál tomu starému Vaishnavovi, ale zábavám, které měl před očima Krishna. So then everything was corrected. Všechno pak bylo napravené. That he was able to chant properly again. A už se mohl správně zpívat. So that degree of chanting, that kind of concentration, that's what we're after. Takže takovýhle druh zpívání a koncentrace, no to nám jde. So we find in tune with Krishna. Takže abychom se vyladili s Krishnou. So we have to get out of the casual chanting into really serious chanting. Takže už nemůžeme jenom zpívat ležérně, ale musíme začít vážně. And you don't want anything to distract your attention. Pak nechcete, aby vás cokoliv rozptylovalo. So some musical accompaniment is very nice. Nějaký hudební doprovod je If pěkný. you look at the history of the mridanga, Podíváte na historii mridangy. I haven't studied this in detail, Já jsem to nestudoval v detailu, but from what I understand, the mridanga is actually straight from the spiritual world. ale co jsem pochopil, že mridanga přišla přímo z duchovního světa. The origins of the mridanga. So it's a purely spiritual instrument. Že to je čistě duchovní nástroj. Therefore, you see in the Gaudiya maps, Bhaktisiddhanta Saraswati, all the mridangas were very carefully stored on racks. Vidíte, v Gaudiyamatech a Bhaktisiddhanta Saraswati byly všechny mridangy pečlivě uložené na policích. Or at the very least, they were kept on these thick cloth rings. Nebo aspoň byly na takových těch kolech omotaných látkami. It is a spiritual instrument. To je duchovní nástroj. I'm not that sure whether a guitar is. Nejsem si jistý, nakolik je kytara. Anyway, I think that illustrates the point. Myslím, že to je ilustrace. Any other questions? Nějaké další otázky? Yeah. A není mi z toho jasná jedna věc, proč duchovní bratři šli Prabhupády, přestože věděli, jak velkým přestupkem je, nedodrželi pokyn svého duchovního mistra, přesto prostě nenaplnili jeho šazané, neučili to kolektivní vědění. He was reading a book by Karma Prabhu about this Gaudiya Math and Srila Prabhupada, and he cannot understand how is it possible that the disciples of Bhaktisiddhanta Saraswati would not fulfill his wish to form this governing body commission. Yes. Well, what do you want me to say about that? Co chceš, abych ti k tomu řekl? Prabhupada already said it. Už Prabhupada řekl sám, They were not sincere, že nebyli upřímní. and all of them got overtaken by personal ambition. Všechno to přebrali osobní ambici. It's still spiritual, Pořád ještě duchovní. yeah, but in terms of achieving the goals that Bhaktisiddhanta Saraswati set, their own ideas, their own ambitions got in the way of that. Ale ohledně dosažení těch celkových cílů, o které Bhaktisiddhanta šlo, tak to tomu stálo v cestě. Yeah. So they were relatively successful. Takže byli jenom relativně úspěšní. Because if somebody just takes up chanting and sits down and, chants the rounds, that's success. Už vůbec, že někdo začne zpívat svoje kola, tak to je úspěch. But in preaching terms, Co se
cvičit kázání. Yeah, there's what you do for yourself, but then more than that is what you do for others. Tohle to děláš sám pro sebe, ale co děláš pro druhé. So Prabhupada gave some credit to his godbrothers that they're doing something according to their capacity. Prabhupada přiznal svým duchovním bratrům nějaké zásluhy, že podle své kapacity něco dokázali. And on the whole, he said they're mainly interested in going out and begging for some rice and dal and eating and sleeping. Ale říkal celkově nejenom o tom, že brát nějakou ryži a dál a jíst a spát. Yeah. From his point of view of full surrender, what they were doing was not really up to the standard that was required. Z jeho pohledu plné odevzdanosti to nebyl standard, který je zapotřebí. So the advice is don't get misled. Takže doporučoval, nenechte se svést. Yeah. Prabhupada was giving us $1 million. Prabhupada was giving us $1 million. Dával Just repeat it. Prabhupada was giving $1 million. Prabhupada dával $1 milion. If you go to somebody that can only give you $100, what are you getting? Okay. Jestli máte někoho, kdo vám dá jenom $100, tak co What Prabhupada gave was the complete package. Prabhupada dal celkové balení. Except, of course, the things that he didn't tell us about. Až na to, že nám neřekl všechno. But, you know, by comparison, Ale ve srovnání, why would you go anywhere else? proč chodit někam jinam? Yeah. Everything that Prabhupada gave us was exactly what his spiritual master wanted, and that's why he was successful. That was why he was empowered by Krishna. Co nám Prabhupada dal, bylo, co chtěl jeho duchovní učitel, a proto byl úspěšný a zmocněný od Krishna. And as I quoted before, his godbrother Srila Maharaj, he admitted, you are the real acharya. Jsem citoval dřív takového duchovní bratra Srila Maharaj, říká, ty jsi skutečný acharya. So Prabhupada said, on the whole, his godbrothers became, what is it, asara, useless. Prabhupada zmínil, že ty duchovní bratři byli asara, neboli k ničemu. Yeah, because they didn't combine together, they didn't retain the unity and cooperation, which is an absolute requirement for spiritual advancement and preaching. Že se nespojili a nespolupracovali, což je nezbytné pro duchovní pokrok a pro kázání. Yeah. And so you see that fracture, splitting, that means personal ambition. Jakmile jsou tam frakce a dělení, tak to znamená osobní ambice. Yeah. So individually, everybody has their own ideas. Individuálně každý má svoje představy. And Prabhupada also mentions that even the biggest acharyas have differences of opinion. Prabhupada říká, i největší acharyové se názorem liší. And the fact that we can disagree is the very symptom of Krishna consciousness. A už to, že můžeme spolu nesouhlasit, je příznak vědomí Krishny. Because that's the proof that we're individuals. To dokazuje, že jsme individuální. Yeah, but despite the differences of opinion, you come to a common platform of agreement for the purpose of giving Krishna consciousness to the fallen souls. Ale přes ty názorové rozdíly by se mělo dojít na společnou základnu, abychom mohli dávat vědomí Krishny podmíněným duši. So anybody can find fault with somebody else. Takže každý může na každém druhém najít chybu. And go off and do your own thing. A jít pryč a dělat si svoje. That's nice, you get some credit that you're still doing something. A pořád ještě můžeš mít zásluhu za to, že něco dělá. But the highest platform is that of cooperation. Ale nejvyšší úroveň je spolupráce. Yeah? You combine your individual efforts and ideas and come up with something that everybody can agree with and which will have effect on the general public. Když propojíte svoje individuální snahy a úvahy a potom děláte společně něco, co může mít dopad na celou veřejnost. Sankirtan, not kirtan. Sankirtan, ne kirtan. Yeah. All right, we're going to finish at this point. So thank you all very much. Srila Prabhupada. Srila Prabhupada.